Takže vážní přátelé, máme tady další super zážitek, grilovaný makrelky. Perfektní zážitek, podívejte se na to, v jakém prostředí tady, západ slunce. Ano. To je neskutečná restaurace. Se musí zdůraznit. Jo. Na břehu rybníka, krásnýho. Nekonečnýho, takže perfektní zážitek. Takže zdravíme všechny přátelé, ahoj, ahoj. A dobrou chuť. Podávají se makrely uzené, pečené. Ne, už ne, pečené. Co jsem ti dal? No, dobrý, díky.